Městské muzeum v Kralupech nad Vltavou slaví 30 let od svého vzniku. Jeho předchůdce ale vznikl v polovině 20. let minulého století a zpočátku fungoval jako muzejní spolek. Toto muzeum zde vlastně vydrželo i přes druhou světovou válku a přes 40. léta, potom následná 50. léta. Jenže s nástupem vlády komunistického režimu pak toto muzeum bylo zestátněno. Instituce tak v podstatě přišla o své zakladatele a postupně o její vedení přestal být zájem úplně. Tato instituce zanikla roku 1960, když zanikl Kralupský okres a jeho území bylo rozděleno mezi okolní okresy a o to muzeum, o tu instituci neměl nikdo zájem, aby ji provozoval. Se zánikem původního muzea ale neznámo kam zmizely i všechny dosud nazbírané exponáty. Těch mělo muzeum tehdy téměř 4000, mezi nimi třeba dnes velmi ceněné památky legionářů, které zde shromažďovali občani místní, kteří se vrátili z různých těch typů legií během první světové války. No, přišlo o řemeslné různé artefakty, přišlo samozřejmě o archeologické sbírky. Znovu tak bylo muzeum obnoveno až těsně po revoluci a se sbírkou museli jeho zakladatelé začít od nuly. Vzácné exponáty vedení muzea poptávalo všemi dostupnými způsoby. Byly výzvy v místním tisku, začala zde fungovat i místní kabelová televize v té době, takže i přes tu televizi, zkrátka všemi možnými cestami se hledali případní dárci předmětů. A to se vyplatilo. Dnes má muzeum více než 7000 exponátů. Řada z nich mapuje život kralupských pradědů a prababiček. Mezi nejzajímavější exponáty patří ty z rodiny držitele Nobelovy ceny za literaturu, spisovatele Jaroslava Seiferta, který v Kralupech žil. Máme zde kopii medaile Nobelovy ceny, která mu byla v roce 84 udělena. Máme zde kompletní soubor jeho díla. Máme zde díla některých ilustrátorů tohoto jeho knižního díla. U příležitosti 30 let činnosti Kralupského muzea restaurátoři připravili také speciální výstavu. Návštěvníci se během komentované prohlídky mohou těšit na řadu dobových fotografií, stoleté předměty, historické zajímavosti nebo kralupské artefakty. Pro Kralupy TV Kristýna Svobodová.